Pěkný den, milí diváci, opět vás vítám u sledování našeho pravidelného magazínu o cestování. Udělejte si pohodlí, dnes začneme na Jižní Moravě. Slovácké divadlo v Uherském Hradišti uvádí druhý titul předplatného na rok 2019. Je jím groteskně nostalgická inscenace Kosmické jaro. Režie se ujal ředitel divadla Michal Zetel. Autorem Kosmického jara je spisovatel, dramatik a divadelní režisér Ladislav Smoček. Název představení je inspirován obrazem světoznámého abstraktního malíře Františka Kupky. Hra nabízí takřka čechovovské existenční otázky. Je tam samozřejmě řada témat zakódovaných uvnitř té hry od smyslu lidské existence nebo vůbec smyslu života. A jak se s tím, která ta postava vyrovnává, je to takové, sám autor to nazývá jako defile různých postav a přístupů. Děj inscenace se odehrává v rodinné vile poblíž malého města. V hale domu se při seancích opakovaně scházejí lidé, kteří jsou nějakým způsobem spjati s jeho majitelem, pánem domu. Toho stvárňuje Pavel Hromádka. Lhostejnost a happy end je obrana vůči deptajícímu principu. V novince se představí podstatná část uherskohradišťského souboru. Vedle Pavla Hromádky se na jevišti objeví mimo jiné Petr Čagánek, Irena Vacková, Pavel Majkus, Jitka Hlaváčová nebo Josef Kubáník. Když se na tu hru díváte, tak chvilku přemýšlíte o věcech, které nás obklopují, a chvilku vidíte to nejnižší bahno, co se kolem nás taky děje. A pak si říkáte, Ježišmarja, ale já jsem toho taky součástí a já se na tom taky podílím. Tak to si myslím, že je nejcennější, co si z toho já odnáším. Hra napsaná v roce 1969 byla v tuzemsku dosud uvedena pouze dvakrát, a to vždy v pražském činoherním klubu v autorově režii. Výpravu ke Kosmickému jaru vytvořila pro uherskohradišťskou scénu Zuzana Přidalová, hudbu složil Vojtěch Dlask. První repríza je naplánovaná na pondělí 4. února. Příležitost seznámit se s moderní architekturou nabízejí dvě výstavy v zámku Žerotínů ve Valašském Meziříčí. Jedna z nich je věnována práci architekta Zdeňka Trefila, ve druhé představuje Česká komora architektů nejlepší realizované stavby v roce 2018. Jedinečnou možnost zhlédnout 33 nejlepších architektonických realizací v Česku z roku 2018 pohledem mezinárodní poroty a průřez tvorby uznávaného meziříčského architekta Zdeňka Trefila nabízí nová dvojvýstava v meziříčském zámku Žerotínů. Letošního roku slavíme takové malé 20-leté jubileum působnosti naší kanceláře v České republice a konkrétně ve Valašském Meziříčí. Rozhodli jsme se představit cirka 24 projektů, které představují asi šestinu celkové tvorby za těch 20 let. A jsou to ty projekty, které buď získaly nějaká ocenění, nebo jsou blízká mému nebo našemu srdci. Zdeněk Trefil je nositelem Grand Prix obce architektů za rok 2005. V minulém roce vzbudila pozornost odborné i laické veřejnosti další Trefilova stavba. Je to tady za mnou konkrétně stavba vily v Beskydech, která byla ve třetím ročníku České ceny za architekturu za rok 2018 nominována mezi 33 vybraných děl ze 149 přihlášených projektů v České republice, a je mi opravdu ctí, že jsme součástí té nejlepší architektonické produkce v Česku. Vernisáž výstavy zahájil sochař Jan Zemánek, architektův dlouholetý přítel a spolupracovník. Řekne-li se architekt Zdeněk Trefil, co se vám vybaví? Mně se vybaví jednoznačně buditel a průkopník moderní architektury, současné architektury na Valašsku. Regionální tvůrce, který překračuje region a který překročil region a vrátil se do regionu zpátky. Spolupráce architekta s výtvarníkem je obohacením soudobé architektonické scény. Ta spolupráce dnes mezi výtvarníky a architekty není vůbec častá. A tohle je příklad nebo případ, kdy skutečně naše symbioza teda vedla vždycky k nějakému konci, k dobrému tedy konci. A myslím si, že oboustranně jsme z té spolupráce spokojeni. Ze společných prací připomeňme památník holokaustu ve Valašském Meziříčí nebo novojičínskou kašnu Podsta Karlu Krylovi.
Druhou část dvojvýstavy připravila Česká komora architektů. Je to výstava 33 děl, které postoupily do užší nominace toho ročníku 2018 České ceny za architekturu, což je soutěžní přehlídka hotových realizací českých architektů vždy za uplynulých 5 let. V hojné míře je zastoupeno vlastně soukromé bydlení ve vilách a přece jenom, kdyby třeba bylo více kvalitních realizací z veřejných zdrojů, tak to bychom vítali. Zahájení výstavy si nenechali ujít desítky návštěvníků. A přišlo i překvapení. Zdeněk Trefil usedl za bicí a společně s kytaristou Karlem Jurou to pořádně rozpálili. K výstavě připravilo muzejní a galerijní centrum 3 doprovodné programy. První se uskuteční 5. února, kdy proběhne beseda s autorem výstavy. Další pak 12. a 19. února, vždy v zámeckém freskovém sále. Dvojvýstavu Česká cena za architekturu 2018 a Zdeněk Trefil, Tref architekti, můžete navštívit ve Valašském Meziříčí do 3. března. Unikátní středověké krovy v domech na Chebském náměstí má v letošním roce zviditelnit hned několik akcí. Vznikne replika altánů pomocí dobových technik, výstava i výukové centrum. Kulaté výročí nejstaršího krovu tak připomene nadační fond historických Cheb. Chebský fenomén historických krovů se v letošním roce dočká rozsáhlé podpory na zviditelnění v rámci oslav 70. výročí nejstaršího zachovalého krovu na území České republiky. Několik akcí připravil nadační fond historických Cheb. Tak nadační fond je motorem celého projektu Skrovy a protože v letošním roce slavíme 700 let nejstaršího chebského krovu, což je krov nad presbytářem františkánského kostela, tak jsme k této události připravili několik akcí. Přičemž nadační fond svými financemi nemůže tyto akce sponzorovat, takže se snažíme pracovat jiným způsobem, oslovujeme více zdrojů a připravujeme přeshraniční projekt s partnerským městem Hof. Pak jsme požádali také krajský úřad, aby s námi spolupracoval Krajská destinační agentura pro cestovní ruch Živý kraj. Nám také nějakým způsobem pomáhá. Budeme dělat výstavu právě o tom krovu toho presbytáře, potom chystáme velký workshop 7denní, kdy na Chebském náměstí budeme stavět nový altán na šance Chebského hradu, ale budeme ho stavět tak, že se bude pracovat tradičními technikami, tradičními nástroji, celé to bude komentovat stavební technik, budeme zvát k tomu školy, máme k tomu pracovní listy, budeme obyvatele vzdělávat a možná i bavit a potom si postavíme ten altán. Stát by se tak mělo v prvním zářijovém týdnu. Již od května bude k vidění zmíněná výstava krovu presbytáře. Další je Mezinárodní konference odborníků na historické krovy a potom také chceme přivést 12 úžasných modelů, které postavili na katedře techniky na univerzitě v Mnichově a které nám jsou ochotni zapůjčit. Pro letošní rok chystá nadační fond ještě další akce. V plánu je příprava zřízení edukačního a badatelského centra pro krovy ve Špalíčku a v Greenerově domě. Velký 4letý projekt s názvem ETA za téměř 20 milionů korun by pak měl zhodnotit potenciál unikátních chebských krovů ve spolupráci s některými významnými institucemi, včetně Ústavu teoretické a aplikované mechaniky. V loňském roce se na prohlídku zpřístupněných krovů přišlo podívat okolo 1,5 tisíce zájemců. Další informace najdete na stránkách www.historickicheb.cz. Prvorepubliková vila v brněnských Pisárkách byla postavena přesně před 90 lety. Její kulaté výročí si lidé připomněli netradičními prohlídkami. Tanec a zpěv doprovázeli návštěvníky komentovaných prohlídek ve vile Šťastny na Hroznové ulici. Průvodkyně v dobových uniformách provedly zájemce téměř všemi místnostmi. Čas se tu vrátil takřka o jedno století zpět. Chceme navodit tu atmosféru první republiky. My si po celý letošní rok budeme tady ve vile připomínat 90 let od toho, co byla vila dostavěna, takže vila vlastně slaví takové narozeniny a toto je první forma oslav. K vidění byly i souboje šermířů.
Jedná se o uniformu poručíka prvorepublikových dragounů. V Brně byl 11. pluk, měli tady kasárnu, takže to je uniforma zhruba z roku 1933. Z Olomouce sem jezdí vystupovat i Radek Leštínský, který i tentokrát zaspíval a poté zatančil se svojí partnerkou. Je to pro mě vždycky zážitek, protože každé publikum je trošku jiné a ta atmosféra těch 20. či 30. let je taková příjemná, noblesní, takže mám to rád. Dámy vypadaly opravdu jako dámy, pánové jako páni, gentlemani. Byla to doba krásného oblečení, krásné hudby a vůbec ten styl života nebyl tak uspěchaný a všichni si to tak nějak víc dokázali vychutnat. Vila s více než 3-hektarovou zahradou vyrostla v Masarykově čtvrti v roce 1929. Tehdejším majitelem byla rodina Šťastný, která za její stavbu ve tvaru písmene L zaplatila přes 6 milionů československých korun. Během 90 let ji navštívila řada osobností, jako například Fidel Castro nebo Bill Gates. 10 let se o ní stará Národní památkový ústav, který ji po velké rekonstrukci otevřel veřejnosti v roce 2014. Slovenský prezident Kiska při své návštěvě Brna zavítal i do vily Tugendhat. Přestřihnutím pásky zde zahájil unikátní výstavu kostýmů. Výstavu kostýmů z filmu Skleněný pokoj zahájil při své návštěvě Brna slovenský prezident Andrej Kiska. Společně s primátorkou Vaňkovou, autorkou vystavených kostýmů a producentem dlouho očekávaného filmu, prošel expozici ve vile Tugendhat, kde se snímek natáčel. Nápad natočit podle stejnojmenné knihy film vznikl už před lety. No, vznikl v izbe jedného hotelu v Berlíně, keď som ju tam čítal a volal mi Honzo Hřebejk, že uhádni, čo čítam. A ja som povedal Sklenený pokoj. A on hovorí, jak to víš? A on, to je jediná normálna knižka, ktorá sa dá momentálne čítať. A tam bol začiatok. Na výstavě najdete 20 vybraných kostýmů z 90 navržených, které herci ve filmu nosili. Návrhářka měla nelehký úkol nejen vytvořit kousky z materiálů vhodných pro světlo a kameru, ale především přizpůsobit modely době, ve které se děj odehrává. Odkud tedy čerpala inspiraci? Z Vily samotné v prvom radě, protože ta je tak nesmírně úžasná, nadčasová, že ta inspirace vlastně přicházela okamžitě. Já nejradši pracuji s dokumentárními fotografiemi z odpovídajících období alebo s nějakými prameny historickými. Tyto kostýmy si na sebe oblékali nejen zahraniční hvězdy filmu jako Karis van Houten nebo Hanna Alström, ale také čeští a slovenští herci, mezi nimiž najdeme například Karla Rodena. My jsme chceli, aby jsme tam mali aj českých, aj slovenských hercov, kteří vedia anglicky, to je jeden z vážných předpokladů. A těch rolí tam sice nebylo nějak extrémně veľa, ale snažili jsme se jich obsadit správně. Další z filmů režiséra Julia Ševčíka zachycuje osudy majitelů funkcionalistického skvostu, Vily Tugendhat. Na jeho uvedení do kin se těší i prezident Kiska. Člověk, keď vidí a keď jsem si vypočul příběh, jako byly ty jednotlivé návrhy vymýšlené, situované tak, aby seděli so svetlom, seděli s daným obdobím, ale nie tak možno časovo, ale aj so samotnou atmosférou od obdobia pohody cez obdobie nacizmu. Myslím si, že výstava je úžasná, tak teraz držím prsty aj filmu a těším se na premiéru. Mimořádné předpremiérové představení filmu Skleněný pokoj se uskuteční 12. března v kině Skala. Studenti střední školy obchodu a služeb Teplice mezi sebou mají zdatné umělce. Přesvědčit se o tom můžete v těchto dnech na jejich nové výstavě v památníku Terezín. V památníku Terezín až do 6. března uvidíte světlo a stíny. V předsálí na Malé pevnosti je totiž k vidění prostorová instalace střední školy obchodu a služeb Teplice. Výstava Světlo a stíny je pokračováním projektu Humanita, která projekt běží na naší škole od roku 2012, tedy už má dlouholetou tradici a chtěli jsme návštěvníkům zde v Terezíně připravit něco jiného. Jedná se o vlastně prostorovou jakousi expozici, kdy chceme, aby návštěvník mohl emotivně prožívat výstavu. To znamená pocitově prožít dvě stránky, a to je dobro a zlo. To znamená, ta levá strana stělesňuje to, co je v každém z nás, v celém světě, zlo a naopak dobro.
To znamená světlo, to je jedno, a pak jsou ty stíny až po tu černou. Podělili se na tom studenti, učitelé naší školy, vedení školy a chtěl bych hlavně poděkovat památníku Terezín za to, že nám umožnili tu instalaci zde jak si udělat a za jejich vstřícný postoj a panu Strakovi, který nám pomáhal jaksi s tím ideovým záměrem, s tou myšlenkou vůbec celé té výstavy, jak to uchopit. Zatímco zlo, tedy stíny, byly pro tuto výstavu inspirovány například východoasijským bojovým uměním, třetihorní faunou nebo fantaziemi Tolkienových příběhů, dobro tedy v této výstavě světlo je inspirované anděly. Celý koncept je velmi působivě nasvícen a návštěvníky má především upozornit na to, že dobro se může proměňovat ve zlo a naopak. Je tedy potřeba mít oči neustále otevřené, protože jak známo, nic není v životě pouze černé nebo bílé. A to je pro tento díl vše, co jsme si pro vás s kolegy z celé České republiky v rámci regionální televize CZ připravili a já se budu těšit opět za týden na viděnou.